Informační panel měření rychlosti nově upozorňuje řidiče na dodržování předpisů v ulici Karla Čapka v Otrokovicích. Jako vhodný nástroj prevence ho sem umístila otrokovická radnice, která zde často zaznamenávala rychle projíždějící vozidla. Nově zakoupený ukazatel rychlosti vlastně pro nás vyhodnocuje situaci v dopravě. Statistika umí rozlišení vozidel, nákladní, osobní, zaznamenává průměrnou rychlost, okamžitou rychlost, počty vozidel, která nám tady projedou. Takže ta statistika, která z toho ukazatele potom je, nám bude velkým pomocníkem pro obhajování opatření, která je potřeba v ulicích, kde ten ukazatel budeme mít, tak potom následně realizovat. Preventivní opatření jsou velmi důležitou součástí koncepce bezpečné dopravy ve městě a vzhledem k tomu, že tento ukazatel rychlosti se nachází v blízkosti cyklostezky, v blízkosti školských zařízení, sportovních zařízení a také domova pro seniory, tak je tady velmi potřebný. Toto preventivní opatření je v souladu se strategickými národními i krajskými dokumenty a zapadá do koncepce bezpečnosti dopravy. V současné době také zvažujeme přenášení obrazu z této kamery online na stránky města Otrokovice. Jsou některá další vytipovaná místa ve městě, kde bude instalováno toto zařízení? Máme vytipováno několik míst, kde evidujeme rychlejší jízdu řidičů a proto zde také zvažujeme, že do budoucna by se mohl být panel přemístěn. Spíže, mamka varia slíže, a slíže navaria, děťátko prebája. Zajímavou akci uspořádali pro malé děti pedagogičtí pracovníci ze školní družiny v základní škole Trávníky. Netradiční odpoledne se jmenovalo Hajánek a děti při něm plnili nejrůznější úkoly, ovšem v nočním úboru. My jsme se rozhodli pro dnešek družinku, která je jindy velice živým a rušným místem, proměnit na takovou oázu klidu, pohody a relaxace, takže jsme dneska všichni v pyžamech, máme s sebou každý svého plyšáčka a věnujeme se takovým klidovým relaxačním činnostem. Děti vykreslují mandaly, čteme si pohádku, posloucháme. V naší družince jsme se naučili znakovou řečí pozdrav. Vedle v družince zase hledají poklad, ale poklad tak potichu. My zkusíme tajné písmo. Prostě každá družinka má nějaké malé drobné překvapení, kterým tu činnost dneska zpestří. Máme úžasné rodiče, prarodiče, takže babičky napekly, i maminky napekly, připravili občerstvení, takže máme tu i cukrárnu v Hajánkově dneska. Bylinkový čajíček a něco dobrého k zakousnutí.
Tradiční masopustní vodění medvěda se uskutečnilo o víkendu v Kvítkovicích a v centru Otrokovic. O oba průvody se postarali členové místních sdružení dobrovolných hasičů a jejich příznivci. Akce se opět neobešla bez masopustních koláčků i domácí slivovice. Je to desátý ročník poháru starosty, házedla, gumáčky, soutěž pro děcka ze základních škol. V současné době tohoto ročníku se zúčastňují modeláři z Pohořelic, z Halenkovic, z Otrokovic a máme tady hosta, který přijel až z Opavy. Soutěž samotná spočívá v tom, že třeba v těch házedlech si vlastně každý žák postaví vlastní házedlo, které si zalétá, no a létá s ním celkem 9 startů. To znamená, že součet startů dává počet bodů, co vteřina to bod, no a na základě toho se vyhodnotí, kdo je lepší a kdo se dostává spíš dozadu. Gumáček, to je vlastně slangový výraz pro model poháněný motorem na gumu. Jedná se o takovou kategorii, kterou jsme si vymysleli na Sluníčku. Je to vlastně model, který může mít maximálně rozpětí 500 mm. Vrtule, protože nejjednodušší je koupená značky Igra v uvozovkách, teď už se jmenuje jinak, ale vychází z té klasické vrtule. A svazek je udělaný z jedné smyčky, která má délku maximálně 270 mm. Modelář si natočí do svazku patřičný počet otáček, no a tak jako u toho házedla měří se vlastně počet vteřin toho letu krát 6 startů, tak mu to dává vlastně počet bodů. V podstatě jsou to letací modely, je to soutěž těch nejmenších a tato hala je perfektně uspůsobena právě k takovému sportu. Co říci, protože chodím každým rokem, tak poznávám tady stále stejné tváře. Je tady pan starosta z Pohořelic, který je velký fanda tady tohoto sportu. No a můžu říct, že všichni jsou docela nadšení, protože tady ty podmínky jsou opravdu optimální. No a já mám radost, že tady vidím převahu plně těch nejmenších a zase je to jakási alternativa nějaké aktivity, která se v podstatě v těch dětech probouzí takový ten tvůrčí duch a prostě nevysedávají doma, nehledí na monitor nebo z okna a prostě jsou tady a setkávají se a všichni mají dobrou náladu a těší se z toho závodění dnešního. Tradiční masopustní vodění medvěda se uskutečnilo o víkendu v Kvítkovicích a v centru Otrokovic. O oba průvody se postarali členové místních sdružení dobrovolných hasičů a jejich příznivci. Akce se opět neobešla bez masopustních koláčků i domácí slivovice. Samozřejmě je to už taky tradiční akce, letitá taková tradice, prakticky začátek masopustu, v našem případě vodění medvěda. Jelikož v současné době moderní době, tak nejsou jenom klasické masky běžné, které jsou pravidlem, jakožto tady u nás vlastně ten medvěd a vodič toho medvěda a další, ale samozřejmě taktéž moderní a samozřejmě snažíme se tady do této tradice zatáhnout i mladé, zvláště teda děti a dorost. Pro letošní rok je to unikát, protože zase je nás o trochu více než letech předcházejících, přímo 57 masek, které chodí ulicemi Kvítkovic.